Dobré ráno. Tak my jsme právě dojeli na zastávku autobusovou a potom pojedeme do Chiang Rai. Právě jsme si vyzvedli tikety a je to všechno v pohodě, ale bus nám jede až asi za půl hodiny, tak tady čekáme. Ale my máme radši, když si vždycky dáme nějakou rezervu. Tak kdo chce do Chiang Rai? Já bych chtěla, že bude hezky. My už si právě strašně přejeme, aby už bylo sluníčko, jelikož my jsme fakt neměli nějak hezký počasí ještě. Furt mlha nebo mraky nebo něco. Takhle tu vypadá ta zastávka. A my jedeme tady spí, takhle za rohem. Tak tam je 20:21 zastávka do Chiang Rai. A ještě vám teď ukážu, kde je ten zelený autobus. Přepážka. Tady takhle za rohem. Když už máte rezervovaný lístky přes internet, tak si je tam jenom na přepážce vyzvednete a v pohodě vás pošlou na přepážku a je to úplně v klidu. Nevím, jak by to bylo tak, kdybyste neměli ten autobus rezervovaný. Možná tam přijdete, ona vám řekne, jestli je nějaký autobus volný a bylo by to. Tady je mapa Thajska. Teď jsme byli v Chiang Mai tady a jedeme autobusem do Chiang Rai. Já vám ukážu, jak takovýhle cestování vypadá. Jak můžete asi slyšet na mém hlasu, tak mi pořád není úplně nejlíp, ale to se snad brzo změní, protože už by nám nemělo nikde pršet. Tohle je autobus, kterým tam pojedeme. Jsme se přetrvatili za luxusnější autobus a máme tady takhle místa na nohy. Tak jste připravený na dlouhou cestu? To se bude spinkat v kožených sedačkách. Jsi ready? Moc. Já jdu stříhat video ještě. My jsme dokonce dostali sušenky, mňam, a vodu, super. I brčka k tomu dávají, ke každý vodě vám dají brčko, ke každému jogurtu vám dají lžičku, prostě v krámě všude. Automaticky. Všude plasty. Všude plasty. Když si koupíš přeceledový kafe, tak jo, stejně do pitlíku. Tak jedem, 3 hodiny, něco, jdem koukat na film. Dobré odpoledne a vítejte v Chiang Rai. My jsme sem teďka jeli autobusem z Chiang Mai, jeli jsme sem asi 3,5 hodiny, ale cesta byla úplně super, jelikož jsme si připlatili za luxusní autobus. A teď jsme se už ubytovali tady v tom nádherném hotelu. A my jsme s Verčou poprvé sami dva spolu. Náš pokoj vypadá takhle, je to tady krásně čistý. No, už máme nepořádek, jelikož my balujeme. Takhle to máme vždycky, ale když my dva někam přejedeme spolu. Ale my jsme si vzali pokoj, kde je vlastně manželská postel, tu máme my, jinak všichni ostatní mají vlastně jakoby rozdělený postele, jsme tady na 3 pokojích v 5 lidech. A my dokonce máme ještě balkon, který je pro nás úplně supervej. Jedinou nevýhodou tady toho hotelu, takovou menší nevýhodou, je to, že to je trošku dál od centra města, jsme od centra asi 2 kilometry, ale zase si tady můžeme zadarmo počít dokonce i kola. A my dneska máme v plánu navštívit modrý chrám, který se nachází v centru Chiang Rai. Chceme se podívat na hodinovou věž, Clock Tower, a pak se chceme podívat ještě na Walking Street, kde jsou vlastně ohromný trhy s jídlem a s oblečením. Takže to budeme dělat dneska. Po menší pauze vyrážíme do města. Takhle vypadá vlastně ten náš krásný hotel. Tady máme takhle ty naše 3 pokoje a jsme na konci, jsme vlastně poslední barák v ulici, takže tady je krásný klid. My se teďka nacházíme na tom hlavním tahu z našeho hotelu do centra města a čekáme, až pojede nějaký taxík, aby jsme si ho mohli vzít. Tak jsme našli modrý chrám. Tenhle chrám je zasvěcený tančícím tygrům, protože tady v té oblasti v minulosti tygři žili. A jeden z hlavních důvodů, proč jsme přijeli do Chiang Rai, tak je tady ten modrý chrám a ještě jeden chrám, který je bílý, jmenuje se Wat Rong Khun, a tam se pojedeme podívat zítra. Takže vlastně chrámy jsou hlavní důvod naší návštěvy tady v Chiang Rai. Ty hele. Thank you.
Musím říct, že tenhle chrám je ze všech asi úplně ten nejhezčí, který jsme tady zatím viděli. Ta výzdoba, ta barva, ty sochy, nádherný, fakt nádherný. A nic se tady neplatí, žádný vstup se neplatí. Chiangrai, modrý chrám, za mě úplně nejhezčí, nejkrásnější, nejpropracovanější, krásný malby, vraci, všechno. Prostě nádherný. A to jsme viděli zatím jenom půlku. Ještě jdem na druhou stranu tam. Já jsem říkal, že důvod, proč jsme přijeli do Chiangrai, jsou dva chrámy. Tenhle a Bílej zítra. Tak jsme udělali x fotek tady všude kolem chrámu a pojďme se podívat do města. Jestli jste si mysleli, že jsme přechrámovaný, tak zatím ještě ne. Ale tohle video bude prostě jenom o chrámech a možná o nějakým jídle, ještě nevím. Ale jak jsem říkal už předtím, důvod, proč jsme sem přijeli, jsou hlavně chrámy. A tady vidíte, proč jsme se sem táhli 3,5 hodiny z Chiang Mai. Protože to je prostě nádherný. A tohle, když máme takovou dobu tady, tak by byla škoda to nevidět. Teď jsme se zastavili na jídle, tady máme pad thai s kuřetem. A potom tady je takhle rýže s masem, což tady nemělo být pálivý, podle nevím, jestli to je pálivý. Každopádně tohle budu mít já taky a tohle bude mít Merče. Já jsem si koupila tu kokosovou zmrzlinu a oni mi na to dali tu jejich typickou rýži ještě a oříšky. A mám to vlastně v tom banánovém listu. To je dobrou chuť. Jako kokos zmrzlina je fakt kokosová. Jo. A ta rejže, to ti hnedka řeknu. To se lepí, proto se tomu asi říká sticky rice, co? Ale jo, dobrý. Tak my jsme tady našli takovýhle krásný park s takovýhlema nádhernýma stromama a jdeme se podívat teďka k řece. Pokud budete v Chiangrai a budete navštěvovat tady ten modrý chrám, tak si rozhodně zaříďte to, ať na vás taxikář nebo tuktukář počká. Jinak budete muset jít zpátky do města takových 2,5 km nebo až 3 km, což jdeme teďka my pěšky. Takže kdyby se vám nechtělo chodit, tak si rozhodně zaříďte tohleto. Mimochodem, co se týče Chiangrai, tak zatím z toho, co jsme tady zjistili, nebo se naučili, jsou tady dva autobusáky. Máte nejdřív terminál 2, což je autobusák jakoby dál od centra města a pak je teprve zastávka terminál, autobusová zastávka terminál 1, což je ta, která je v centru. Takže pokud sem pojedete, my jsme se měli společnosti, která se jmenuje Green Bus. My jsme přišli na přepážku v Chiang Mai na autobusáku a vlastně kód, který jsme dostali v e-mailu, tak nám proměnili na jízdenky, ty nám pak vytiskli a dali. Způsob, jak se dostat do Chiangrai, je buď to letadlem nebo autobusem. My jsme měli tu výhodu, to, že jsme byli v Chiang Mai předtím, takže jsme se měli autobusem. Cesta nám trvala asi 3-3,5 hodiny a máte různý společnosti, které sem jezdí, ale taky máte různý typy lízku, za který si můžete zaplatit. My jsme si na tuhle cestu připlatili, protože jsme z toho měli původně trochu strach, ale ten autobus byl vlastně VIP bus, takže jsme tam měli ohromné místo na nohy, měli jsme tam servis, že nám paní furt nosila nějaký sušenky, vodu a tak, byl tam i záchod a ta cesta je krásná, je to cesta horama a džunglí a rozhodně to stojí za to. Tak jsme chytli tuk-tuk a jdeme zpátky do města, ale jenom ve třech, protože jsme se zase rozdělili. Asi po 5minutové jízdě tuk-tukem už jsme tady. A přijeli jsme tady velmi známým čangrajským hodinám. Tohle je místo, které byste rozhodně měli vidět, pokud budete v Chiangrai, protože je to ikona města. Nebo alespoň jedna z ikon města. Jako hodiny jako takový jsou nádherný, jsou celý posázený zlatem. Řidič našeho tuk-tuku říkal, že v 7, v 8 nebo v 9 hodiny by měli něco dělat. Takže my se jdeme podívat na trhy a pak se sem vrátíme. Tak a teď se jdeme podívat na Chiangrajský Walking Street a uvidíme, jak tady vypadají místní trhy. A teď kam? Scháním nový boty, jelikož tyhle jsem tady asi už prochodila. Takže musíme je někam najít. No jdeme asi takhle a zítra půjdeme takhle. Ten hluk, to jsme se nezbláznili, to jsou tamhle takhle ptáci na stromě. To je mazec.
My jsme pořád na trzích a vypadá to, že dneska už zůstaneme jenom tady, protože to tady je nádherný. Tyhle trhy jsou úplně jiný než všechny jiný, co jsme kdy tady viděli v Tajsku. Je tady klid i přesto, že jsou strašně ohromný a je tady spousta lidí. Normálně začala hrát tajská hymna a úplně všichni lidi tady se zastavili. Jakmile hudba přestala, tak normálně se celý trh zase rozešel. Nechápu. Zpátky na hotel. Snad, že tady pán moc nevěděl. Oni vůbec nevědí, kde ten náš hotel je, jelikož je novej. A je to takový zastrčený místo a nevidí prostě, kde to je, no. Tak cesta z města nás na hotel vyšla na 150 bahtů, my to balíme a jdeme na hotel si odpočinout a zítra pokračujeme poznávání města Chiang Rai. Tak do té doby zatím čau. Dobré ráno, tak my tady máme druhý den v Chiang Rai. Teď jsme byli na snídani a jdeme se podívat na bílej chrám Wat Rong Kun. Ten se nachází asi 20 minut za městem, takže tam dojedeme nejspíš nějakým taxíkem nebo nějakým tuktukem, ještě nevíme, ale je tady krásný počasí dneska taky, takže to nám aspoň vyšlo a jdeme se podívat. Mám na sobě tady ty nádherný kaloty, které jsem si koupil včera na večerních trzích. Čau. Čau. Já jsem nesnídala, jelikož mám drobek střevní problémy, no. Já už se konečně cítím trochu líp, ale teďka to má zase Verča, no. Takže se tady všichni takhle předáváme. Tak jsme dorazili ke chrámu Wat Rong Kun. My jsme se domluvili s naším taxikářem, který nás bude vozit celý den za 1000 bahtů, ale doveze nás potom ještě na 4 místa. Platí tady dress code jako všude jinde, musíte mít zahalený ramena a kolena a vstup do tohohle chrámu vás vyjde na 50 bahtů. Tak a tenhle chrám byl postavený v roce 97 a je úplně neuvěřitelný, jak si člověk může myslet, že díky tomu, jak je krásně zdobený, že by mohl být jakoby historicky nějak významný, tak vlastně vůbec není, je vlastně docela téměř novej. Kam jsme sundat boty, protože se jdeme podívat dovnitř. Když jsme vlastně dostali lístek, tak jsme dostali zároveň i galitku. A ty boty si musíme pronést jakoby vnitřkem. Tohle byl chrám Wat Rong Kun a my se jdeme podívat na další místo. Mimochodem naše auto na celý den, tady vždycky sedíme a cestujeme po Chiang Rai. Je to super, pán nabízel 1200 na 4 místa a my jsme to ukecali na 1000 za 5 lidí. Jedeme dál. Příští zastávka je Černý chrám. Takhle jezdíme na korbě starého auta. Tak jsme asi po hodině cesty přijeli k Černému chrámu, který je zároveň muzeum. Takže se jdeme podívat dovnitř.
tenhle chrám je pro mě osobně strašně zajímavý tím, že je celý vytesaný ze dřeva a ty detaily tady vevnitř jsou úplně nádherný. Ty jo. Jak tohle může někdo postavit, to já prostě nepochopím. Tak tohle musí být asi ta nejdivnější toaleta, kterou jsem kdy viděl. Jako budovy, které tady uvidíte v tom areálu, jsou úplně nádherný. Všechno je to teda černý, to je fakt krásný na fotky a vidět to, jako je to hezký. Ale jakoby to gro toho muzea jsem zatím nepochopil. My jsme na dnešní den měli v plánu tenhle areál a vlastně ten bílej chrám, kde jsme byli předtím. Ale to, že pojedeme pak ještě na nějakýho budhu se někam podívat a na tu vesnici Long Neck, neboli Dlouhý krky, o tom jsme vůbec nevěděli, to nám pak nabít až ten řidič, vlastně, kterýho jsme si úplnou náhodou dneska pronajali. Takže my vlastně máme celodenní vejlet, máme vlastního řidiče a nemusíme se vůbec o ní starat, což je úplně super a vidíme hlavně to, co jsme chtěli vidět dneska a zároveň ještě víc věcí. Auto nás zase dovezlo a my se jdeme podívat do vesnice, kde žijí horský kmeny. Chceme podívat do všech tady těch vesnic teďka. My právě hledáme první vesnici, do které se chceme jít podívat. A důvod, proč jsme sem přijeli se podívat, tak jsou horský kmeny, ale ne jen tak ledajaký, jak jsme viděli třeba v Chiang Mai. Ale tady ty lidi jsou významní tím, že mají dlouhý krky. Já jsem se teďka dozvěděl, že vlastně všichni ty lidi, kteří tady žijou, tak vlastně jsou migranti z různých zemí. Třeba tady ta část byla čínská část a je to čínská populace, která sem utekla z Laosu. Když tady byla válka vlastně na hranicích Thajska a Laosu, tak vlastně oni sem utekli a od té doby tady žijou. A dneska vlastně jsou závislí na turismu, jelikož to je jediný příjem peněz, který oni vlastně mají. A v tomhle tady takhle bydlej. My jsme našli prasata, který tady žijou normálně volně. Tyjo. Tady to je úplně neuvěřitelný. Vstup vás sem sice vyjde na 300 bahtů, ale rozhodně to zaplaťte, protože uvidíte něco, co v životě už neuvidíte. Vlastně úplně původně, proč vlastně oni si dávali takhle korály na krk ty lidi, tak to bylo z důvodu toho, aby je nikdo neokrad, že všechno si dali vlastně na sebe a nikdo je vlastně pak nemohl okrát, protože oni všechno měli na krku. Každý ten kmen má úplně jinou výzdobu toho krku, takže tenhle kmen, který se zrovna jmenuje Karen, tak ten má zlato. A vlastně to zdobení těch krků značí to, že vlastně kdyby byl náhodou jiný nějaký kmen, tak oni si tu ženu nemůžou vzít, protože ona už je s tímhle kmenem. Takže to vlastně vyznačuje ten kmen, do kterého oni patří. A ženám nebo malým holkám se to dává na krk, když jim je už 5 let. Takže v 5 letech vlastně to ale už dostávají na krk a pak to mají na celý život. Vypadá místní škola. Tohle je úplně nepopsatelný zážitek pro nás, protože nikdo z nás jsme nic takového neviděli. A hlavně jsme tady úplně jediný turisti, tady nikdo není. To je úplně nepředstavitelný pro nás, jako pro Evropany, který bydlejí normální zemi nebo v normálním domě. A pak když vidíte, v čem oni bydlejí tady. Co, já nemám slov úplně. To nemám slov. Tak co vy si myslíte o tady těch vesnicích? Pán tamhle vyřezává. Neskutečný. Jsou to chodáci. Bye. Bye. Bye.
Terče teďka byla pozvaná na face, ale dostane všechno na hlavu a na krk. Tyjo, to je. Tak přátelé, v tomhle oni žijou. Tak jsme zpátky v tuktuku a teďka se ještě pojedeme podívat na jednoho velkého budhu, co našla Verča. A potom už jdeme na hotel balit a připravovat letenky, protože zítra vyrážíme zase do jiné destinace. My jsme teď jeli tuktukem asi půl hodiny a přijeli jsme podle mě k největšímu budhovi, který se nachází v Chiang Rai. Neskutečná stavba jako tohle. To si nemůžeš ani představit, jak je to veliký. A já zrovna nemám dron. Tady je v podstatě tak nádherný výhled na okolní hory. Tyjo, já jsem trochu udejchaný tady po těch schodech. Hele, tamhle je pagoda a chrám. Což je vlastně tamhle takhle. A tamhle takhle jsou ty krásné hory z Chiang Rai. Tak my opouštíme pudu a jedeme zpátky na hotel. A tamhle nám odjíždí pán. My jsme se konečně vrátili z města. Já jsem taky konečně nahrál video z Bangkoku na YouTube. A jdu dělat vlastně check-in na náš zítřejší let, protože zítra odlítáme zase už dál. Jdu právě fotky z Chiang Rai. Teda kecám ještě z Chiang Mai. Vůbec nestíhám. Každopádně tohle bylo video z Chiang Rai. My jsme tady navštívili několik chrámů, ale pro mě asi to největší bude ta vesnice s těma dlouhýma krkama. Long Neck se to jmenuje. Long Neck, je to Karen Village. Když budete v Chiang Rai, tak tohle rozhodně musíte vidět, protože to vážně stojí za to. Mně ta vesnice přišla strašně smutná, úplně mě to tak... Nevím prostě, jak ty lidi tam žijou, no. Je to úplně něco jiného. Ani si to nedokážem představit. Tam jeden kluk jsem viděla, že nomé se tam fotili, takový pár, měli holčičku dceru. A oni se tam fotili s tou jednou paní, která měla ten dlouhý krk. Ty náramky vlastně na tom, nebo náhrdelníky. A kluk tam přišel a šáhnul tý jedný paní do kabelky a vytáhl normálně od Kinder Buena, ale jenom papír, že jo. A opět mi přišlo holí, to strašně, že prostě jsem mu vlastně nic nemohli dát, tak jsem vytáhla své sušenky a dala jsem mu je aspoň. Ale prostě, kdybych věděla, že padnu do takovýhle tý, tak jsme mohli vzít něco. Plišáky nebo něco? Omalovánky, plišáky. Lega, jak máme doma, jak jsme to měli v Dominikáně. Každopádně, pokud se vám tady to video líbilo, nebo byste chtěli něco ještě vědět, tak nám dejte vědět. A my ráno odlítáme do Phuketu, tak do té doby zatím čau.